Takže nazdar, tady vás zdraví EK Popko a dneska vás vítám u svého dalšího videjka. Dneska to je videjko, omlouvám se, že nebylo videjko, ale neměl jsem tolik času, takže dneska tady máte Dubaj RP. Come to Dubaj, Habibi, come to Dubaj. Takže dneska jsem se rozhodnul tady udělat Dubaj, takže dneska jdeme hrát, tady to je to dětský dubajský, nějaký, nevím co to je, ale uvidíme. Takže dneska to zahrajeme. Takže dneska to zahrajeme a viděli jste to stories, to videjko, tak už dneska udělám video. Video dělám. Takže dneska tady to hraju. A lidi, pokud chcete další takový part 2, napište to do komentu. Já si ho neadoptuju, protože je to rostomilý, ale nemám tolik peněz, tolik času na to, abych se staral o to, takže pište do komentu, jak se vám tady video líbí. Jestli se vám tady to video líbí, tak pište do tlačítko lajku a zvonečku a pište do komentu, jaký video mám udělat. A potom, až mám nějaký videa, tak udělám něco, jo. A tady mám auto, nebojte se, mám auto i takovýhle maličký fáro. Jo. Jak vidíte, jak jsem malej, lidi. A jdu do krámu něco koupit tady, nevím, jestli tady je nějaký krám. Tady je policie, lidi a tady to město jinak nepoznám, protože vím, kde je káva, vím, kde je kavárna, vím, kde je tady to basketbalový. A vím, kde je ještě potom ještě tady je tabulka. Takže tak lidi, pokud chcete další videa, tak pište to do komentu. A tak, takže nebojte se a pište mi to do komentu, jak videa chcete, abych udělal. A tak dále, jo, nemusíte se bát toho, že vám neodpoví na komenty, ale komenty já budu vypínat, protože jeden mi napsal, že Vadík je pračlověk, takže to nebudu ani vypínat komenty, protože Vadíkovi tak píše asi nějak 10 komentů, nebo já nevím lidi. Běžte dát odběr a Peťovi dejte odběr. Jmenuje se to Peťůvka se jmenuje, Peťůvka je nejlepší youtuber, takže co to je? Jako teď jako odběr, to je. Blbne to lidi, nejde to na tu stranu, co jsem já chtěl. Já to už tedy. Takže lidi pište do komentu, jaký vydám udělat. Tady jede autobus lidi, pokud jste neviděli, tak já taky jsem nevěděl. Tady tu hru jsem nehrál. Jmenuje se to Aha, Dubaj, RPčka. Lidi tady dozadu jedou a koukneme se, kolik mi jde autobus. Dubajci do školy mi jede, do školy tady píšou, že do školy jede až 1 hodinu, takže 1 hodinu já tam nejdu, protože já tam už shledám, aby lidi, kdo by měl zájem dělat mi osobního SBS, tak pište do komentu, budu moc rád. Budete mě ochraňovat. Takže tak, a lidi, no jo, budete mě ochraňovat. Tady to je Dubaj Tech, či technologie, čiže tady máme lidi, jestli jdu koupit něco. Tady si koupím, tady něco zaparkuju auto.
A já si kupuji nějaký počítač, nějaký iPhone asi. Takže vybíráme. Nějaký Apple asi. Jaká to obrovská. Deutsche Absalomsek, Vegeramisa Sedostrata, Skapeterte, Daprie, Yetis Festio, Sedive und Trestiat, Blotit, Lekiana, Traiatzegan, Trapesida, Fiantuia. Hey, ja, hon har det ja. Ja. Deutsche Absalomsek, Vegeramisa Sedostrata. Než nějaký počítač nebo telefon. Tady. Počkejte lidi, něco si vykouknu. Jsem zpátky lidi. Nic jsem to nekupuju, protože je to dost drahý. Zahrát basketbal. Hop. Vezmu balón. Hodím ho. Čekejte. Hop. A Volgo, Baujina. I win this. Oh no! It's a fire quanto power. Tô fadona. Gato. Tá boba, boba, boba. Já jsem frajer, já jsem AK Popcorn, lidi. Díky moc. Díky moc za všechno, jo. Nebojte se lidi, já jsem normálnej. Nebojte se lidi. Takže doufám, že se rád to video líbí, pokud ano, pište like na lajku. What is this? To se šprt. Tak jo, to je to nic. Všiml jsem si, že Vádík udělal videa, promiňte, že nebylo o mě video, ale jsem byl pryč 2 dnů, protože jsem si hledal něco a moc jsem toho nevybavil. Musím říct, že jsem moc toho nevybavil dneska. Byl jsem takový velký černý. Hovno! Ještě takový velký černý. Hovno! Takže tak lidi, takže doufám, že sám vydáme aspoň líbí lidi. Takže doufám, že tady bude aspoň 5 lajků nebo nevím kolik, jo. Dejte tam lajky, dejte si. Ale ty lidi jsem chtěl ukázat ještě o této Ferrari.
Je to ještě tady tu Ferrari lidi. Tak jdu to si koupit, jak je frajer, já jsem tady to nekupuju, protože je to moc jako drahý, protože kdybych měl výplatu aspoň těch 1000 nebo 200 nebo 50 000, tak bych aspoň něco si koupil, ale je to taky to bída, je to prostě je to moc drahý všechno tady je všechno drahý, tady je to drahý. Jo. Bál jsem si vzal sebou, protože jsem basketbal, tady lopta, tam bude lopta ještě. Jsme zpátky lopta, jo. Takže lidi, já nemám tady to auto, já mám ještě víc aut. Například klad mám a tady to, ještě. Počkej, kar, ale auta. A jo. Ty. To si děláš srandu, já jsem Eke Popkoj. Tady vás zdraví u dalšího videa. Tady je Eke Popkoj, já vás zdravím. Ej Popkoj, ty jsi nejlepší. Vladík je taky nejlepší, Peťo je taky nejlepší, lidi. Co víc si můžeš dovolit, protože máš si milionárů. Protože jsme bohatí. Jo, lidi, jsme bohatí, ale ne, vole. Si dělám srandu, vole. Jako, tady je míč, tady je nic, tady to. A lidi, pokud chcete, abych natočil video s Vadíkem, tady ta hra, napište do komentu. A jedu do školy, A lidi, je škola, tam nechci, protože jsem školu dochodil, Takže lidi, to nezajímá, se srazím autobusem, Varuš jena, Jako. Takže doufám, že se vám tady videa líbí, pokud ano, pište lajku a jo. Když lidi, pokračujeme, nebude to krátké video, takže se nemusíte bát, jo. Takže tady to video bude aspoň takových, nevím. A to nejde, ty vole, nedotáčí to ani, kámo. To si děláš srandu, ne? Marsky tvrdé, nech je sranda a to město. Já. Díky moc lidí. A Marsky tvrdé, nech je sranda ako na Konoksa. Z roku bude striedať. Na Slovensku bude vládnuť robotická trieda. Dáme ho, tá věda. Díky moc lidi. Jste moc hodní lidi, že mi pomáháte, jo. Díky moc. Takže lidi, pokud se vám tady video líbilo, dejte like, odběr zvoneček a my se vidíme u nějakých dalších šíleností. A čus, a.k.a. Popkoj. Čus bus. Díky moc. Mám rád čus, a.k.a. Popkoj.